laboratorní cvičení. Dneska vás čeká to, kvůli čemu tady v tom směru. Prodat vaše znalosti v praxi. To znamená, každý z vás si vylosuje od zde přítomného, od ty hajzle a z kapsy, dvě čísla, který mě narychle, a já vám řeknu, jaký pokusy mě předvedete. Struktura bude taková, že si vylosujete nejdřív znění, to vám nadiktuju, budete mít 20 minut na přípravu, můžete mít dispozici své laborky, potom prostě po 20 minutách už nesmíte mít laborky v ruce, budete to mít v hlavě a sami odemonstrujete ten pokus s výsledky, s popisem a se závěrem. Tím to vlastně uzavřete své laboratorní cvičení v druhém ročníku a doufám, že já i vy na to do smrti nezapomenete. Takže tady jsou čísla, dáváme jich panu Heislerovi do kapsy. Tak, dáma bude mít samozřejmě přednost, to znamená slečna Rejmunová, si vylosuje dva papírky, jeden a papíry číslo. Tak, jaký máme čísla? Kaša, patřičná to znamená, Česká Rejmonová 2 a 4. Pro tebe dvojformanová sutka a vlastnosti olova. Je to jasný, ven si tady máš. Tady máš. Tak. Druhý, pan Křiván, vylosuje z kapsy pana Kreslera. Dva papírky pouze. Tak, jaký máme číslo? 1 a 8. Počkáme, až mi vrátí půjčenou tušku. Super, děkuji. Parciál 1.8. A jí máš papír. Jsou to modifikace síry. A vlastnosti jodu. Takže první pokus. Modifikace síry. Všichni krystalické modifikace síry. A pokus vlastnosti jodu. Tak. Kdo půjde dál? Tak pak Černý. Jenom dva papírky. Jenom dva, to nemá. Tak, jaký máme číslo, pane Černý? Asi 5 a 3. To je 5 a 3, to znamená. Tady bude máš. Vrážím ti to i do disku. A 5 je difuze plynu do kapaliny. Budeš to dělat na manganistanu brasilny. A 3 je vývoj a důkaz kyslíku. Tak, a na pana Cenkova musíme dodržet losování, to znamená, vylosujeme od pana Heizlera. Jaký dvě čísla máme? Je to 7 a 6. A 7 a 6, to znamená, tady máš papír, tušku a já ti řeknu, že tě čeká popel jako katalyzátor hoření sacharidů a důkazy a charakteristika pH neznámých roztoků, který ti dám. Takže všichni vědí, co mají dělat. Máte na to 20 minut, takže každý u svýho stolu samostatně bude pracovat. Nekouká. Dvě. Jo, jedna. Co to máš? No, já jsem 13. To znamená, můžeš mi říkat čísla. 12 a 4, jo. 12 a 4. Dokumentujeme 12 a 4. A slečna Nitku Lencová má sestavit filtrační aparaturu a filtrační papír. A rozlišení pH roztoku, kdy dostaneš 3 neznámé roztoky. Což je teda jako... Tak, další. Slečna Píková. 10. Nekouká, ruku dovnitř nabouchnou. Takže 2. Úlohy. Táhla 2 na 1, výborně. 8 a 10. Dokumentujeme na kameru. Takže důkaz a vlastnosti vodíku. Popel jako katalyzátor hoření cukru. Máš tušku a papír? To si měl mít připravený, takže si to, když tak já ti to případně řeknu. Tak, slečna Holbrantová. Já vezmu ty nejlepší. Tak, usměj se na kameru. Ještě jednou. To je 6 nebo 9? Jsem tě nevrásil. Tak, takže je to 3 a 6, dokumentujeme. A je to vlastnosti popsat. Vlastnosti plamene Kahanu.
A příprava kyslíkového duka. Mandelistanu rasenu. Tak, další na seznamu. Teď na bystra. A já to napíšu. Ale mě zbyde to nejtěžší a všechny to tady nebojí. Jeden a ještě jeden. 13, co jsem chtěla za to. Ještě jeden. Řekni číslo. Tak, dokumentujeme 13 a na kameru přijde. 13 a 16. Takže zlato z vody a číslo 16. Vlastnosti olova, lití olova. Takže ho budu najít. No. Je to jasný. Další na seznamu. Začna Kuba, to byla Kulka, Nekulka, vytáhnout. Malý technický problém. To mi nám to nešlo. Takže opět ukážeme na dlaně na kameru. 14 a 2. Začne Kumálková a jsou to. Plamenové zkoušky. A hořečnatá sopka, to znamená hořčí. Začíná švagrová. Nebojte se, nekoušet. Jeden, to je Vítka. A druhý. Zase ukážeme na kameru, aby jsme se pak nehádali. 9 a 5. Oddělení jodu ze směsi sublimací. A formy síry všechny. Plastická síry. Dále tady máme pan Týra. Rovnou vytáhnu dva. 1 a 11. Takže jednička. Rozlišit vlastnosti soli, cukru a naftalénu. A dvojchromanová sopka. Na stryč. Co tam nebo? Není. Je. Tam jenom, jsou tam jenom dva. Tak, já ti pomůžu. Ti pomůžu, páči, že tam jenom jeden. Tak, zdokumentujeme na kameru. A 7 a 15. To znamená 7. Důkaz difúze pevný látky do kapaliny. Mám tam jistam 7. A důkaz je halogen. Tak, takže to tam hodit zpátky. Novýho známku, který se není úplně rozumej, ale náš tam to stavuje. Takže 1 a 2. 6 a 10. Ještě jednou. 6 a 10, to znamená příprava kyslíkového duka a popelení katalyzátor hoření cukru. Tak, a teď je konečná bystrá a jí dva pokusy. Takže první pokus je výroba zlata. Takže to jsem udělala. Zajímavé, výroba zlata. Z čeho, z jakých chemikálí se nám to zkusí podařit? Dusičnan olovnatý a jodid draselný. Dusičnan olovnatý a jodid draselný. Pravila jsem si dvě zkumavky, do kterých jsem nalila 100 ml vody. A do každé z nich jsem, do jedné jsem přidala žádná celá 33 gramů dusičnanu olovnatého a do té druhé žádná celá 33 gramů jodidy draselného. To znamená dvě zkumavky v jedné, jodidy draselný, druhé dusičnan olovnatý. Co jste udělala? V obě dvě zkumavky jsem začala zahřívat a když se vařily, tak jsem je stala dohromady do varné baňky. A my se podíváme na výsledek této práce, protože to časově náročné, tak jsme to zkrátili. Tak, už to vzít do ruky, to bychom udělali. Tady ukážem na kameru, na detail, jednotlivé, co? Částečky zlata. Které vypadají přesně jako to zlato. Tímto pokusem ve středověku balamutili alchymisté krále. Zkusím zamíchat. No,
Tento pokus kolegyni Bystré vyšel nad míru a nad očekávání úžasně. Myslím, že za toto zlato si koupíte řadu věcí ve svém životě. Tak, pokus číslo 2. Je olovo a letí olovám. Takže. To je lepší použít ten pomenu na zase, takže se přesuneme tam. Na Bystrá a? A olovo. A olovo. Jo. Takže tady mám kusičky olova, který... Se mi dá potřít? Se mi dá. Který nasypu do železní misky. Musíme jich dát mým přece jenom gymnázium, dobře, že není tak bohatá škola. Dobře. Tak. No, dejme tomu. Dám do kliště, abych se nespálila ruce. Protože je to bezpečnostní předpisy, když věřím, že slyšná Bystrá by to zvládla i bez kliše. Ano, a začnu zařívat. Přímo vidíme, že olovo skutečně se nám rozstavilo na kapalinu, kterou zkusíme teďko opatrně. Do vody. Tak, můžeš. Tak. A vidíme šmirku. Krásný umělecký výtvor slečny Bystré a jejího olova. Jinak musím slečnu Bystrou pochválit. Laboratorní cvičení absolvovala. To známko 1, oba pokusy byly naprosto perfektní. Závěrečná zkouška laboratorního cvičení slečna Cihelková a její pokusy. Takže já mám... Budeme ticho, aby jsme všichni to slyšeli a viděli. Pokus o důkazu kyslíku. Takže jsem si připravila zkumavku a manganis tam bruselní, tam jsem si dala půl lžičky. A teď si tedy připravím nám kliště. Ticho, nebo tě vyvedu. Já pár Dobře, asistent pomůže. Děkuji. Možná. Dvoumá úžasný kyslík. Tak, no, jsme přišli samozřejmě do obočí, ale to máme. Tak. Patrně si se mi to tak popisuj, co to dělá. Takže budu teďko zahřívat ten manganis tam draselný. Tam se dělá. Takže zahříváme manganis tam draselný. Vidíme zcela jasně nervozitu na rukou. Tak. Ještě jsou to, co? Takže já si vezmu špejly. Udělej si znovu žavý. Tak, už to můžeš. A rychle to tam bylo. Směr kamera, to nemusíš poznačit, já? Tak. To je znovu směr. Je to žádný, dej. To klepou ruce, ale já to tam Tak já teda pomůžu. Tady vidíme, jak se vyvíjí. Tak teď popiš, co jsme viděli. Takže jsme viděli modro-bílý plamen a ten, když se tam objeví modrý plamen, tak nám ukazuje, že je tam větší důkaz. Super. Druhý tvůj pokus. Takže druhý můj pokus mám hoření cukru. Druhý pokus hoření cukru. Hoření cukru. Takže vezmu si kostku cukru, musím to čistá tlouska cukru a budeme zkoušet její hořlavost. Takže... Ono vlastně se nám začne ta kostka cukru tavy a vzniká nám karamel. To znamená, tady vidíme, ukážu na kameru, jak se taví. Za normálních okolností cukr hoří nebo nehoří? Nehoří. Nehoří. Tak můžeme... A potom jsem si vzala druhou kostku cukru a ta je posypaná popelem. Kostka posypaná popelem jako katalyzátor. A vlastně...
To by měla teda taky hořet. Tak teď ji vyndej z toho, ale ne. No, trošku je to živé. Tak to vyndej. Vidíme na kameře. Hoří, takže popel na kostce cukru hoří. To je ten katalyzátor. Tak nehoří ten popel. Ale hoří ta kostka cukru. Super, úžasný. Přes veškerou nervozitu kolínici, Helko, já musím teda říct, že oba pokusy předvedla tak, jak měla a absolvovala laboratorní cvičení. Známkou jedna. Děkuji. Děkuji, že to děkuji, že mangany jsem dát samého jako pomůcky. Tady máme odměrný válec, který jsem si předem naplnil až po okej vodou, žičku a mangany jsem dát samé. A filtrační papír samozřejmě. Ano, super. Filtrační papír vezeme a přiložíme na odměrný válec. Zabijeme se mangalistem. Sjedeme na hrubu a pozorujeme difúzi. Tak co to znamená vůbec? Co to je ta difúze? A co nám vlastně dokazuje tenhle ten pokus? Že molekuly těch látek jsou samozřejmě vysídené mezi sebou. To znamená, co si tam, když tam vlastně dá mangalistem v krystalické formě? A ten mangalistem. I přesto, že tam vlastně zabraňuje ten filtrační papír vstupu těch... Tak ty molekuly jsou tak malé, že pronikají přes... Přesně tak. Velikost těch molekul je natolik malá, že dřív nebo později prodifundují do té vody. Uvidíme, za jak dlouho se to se nám to povede, ale už je možný pomalinku vidět, jak ty molekuly toho manganistanu, který teda je růžový, tady to krásně vidět. Takže tohle je důkaz pohybu, teda molekul. Důkaz toho, že všechno kolem nás je v pohybu. Super. Takže to můžeme stopit. Se vracíme ke studentu Černému. Tady je vlastně ten jeho první pokus, důkaz difúze plynů a v podstatě důkaz difúze částic z krystalické látky do kapaliny. Vidíme, že to celé fialovilo a student Černý nám převede i svůj druhý pokus. Který je důkaz kyslíku. K tomu potřebujeme schumavku, držák na schumavku, špejly, žičku a opět KMnO4. Což je? Manganisem jasný. Super. Musíme hlavné asistence na spáleč. Děkuji. Aha. Nejdříve nasypeme trochu mangalistanu do zkumavky. Dáme do držáku. Takže ukážeme na kameru, kolik máme. Co budeme zahřívat? Zatím si i nahřejeme špejly. K čemu dochází, když zahříváme ten manganistan? K uvolňování. Čeho? Kyslík. A ještě něčeho? To taky. A co ještě? Vidíš, že se ta zkumavka vrosila? Opřímu. Ne. Co se vlastně uvolňuje, když se rosí ta zkumavka? Vodní pár. Vodní pár. A teďka nahřejeme už špejly. Vložíme do toho jedlí. Víc víc smažat tu špejle, nebo si rozhodně. Nech ještě chvíli vede. Tam měl žádný taký schopný. Tak, a teď. Tak, vidíme teda nádherně. Střívě. Důkaz hoření kyslíku, nádherný střívřitým plamenem. Vzniká černý plyn, který má štiplavý zápach. Tak, super. Řádně to dotoč. A... Dobrý. No. Tak toto bylo představení studenta Adama Černého v roce 2006 a výsledek jeho laboratorního cvičení. Oba pokusy mu vyšly na 100%, to znamená, nebude mít problém se složením závěrečné zkoušky. Dva pokusy. Takže já jsem se připravila s donucením. Jak s donucením? S láskou. S láskou jsem se připravila dva pokusy.
popel jako katalyzátor může jen cukru, takže potřebujeme dvě kosky cukru, kleště, popel a kahan. Probuji se na katalyzátor. Takže do kleští si dám cukr a zahřívám to nad kahanem. Zkusíme neklepat ten tající cukr do toho. Tak, už to můžeme tamhle utahovat. Takže to spadlo a krystalizuje nám to. Takže vidíme, že cukr při zahřívání se mění v takzvaný karamel. Karamel. A konečně nám to tady příjemně voní. Někteří to necítí, ale my na 2 metry ano. Takže uděláme dvoje. Nemusíme popelem šetřit. Takže cukr s popelem budeme zahřívat. Takže jsme zjistili to, že je cukr s popelem hoří. To znamená, popel v této fázi funguje jako takzvaný. Jako katalyzátor. A cukr s popelem teda se stává hořlavou látkou. Tak, pokus číslo 2 máme jaký? Musíme neopařit kamarád. Vlastnosti a důkaz hodníku. Vlastnosti a důkaz hodníku. Takže jsme si připravili aparaturu, se skládá ze stranu, frakční baňky, dělící nálevky a kádinky s vodou a skumavky. Tady máme zinek, zinek a nahoře máme 31% kyselinu sírovou. Sírovou nikoli. Chlorovou nikoli. Dobrý. Takže... Nenapouštíme si vodu, ale dám si do toho vodu. Vodu do skumavky, než ji ponořeme do skumavky. A já si ji dám. Tak, co budeme dělat teď? Teďko nám si to dám tak osadu. Pustím si tu chlorovodíkovou. Tak, a otázka. A vypařuje, nebo tou reakcí... Proč ta chlorovodíková teďko neteče, když to máš odevřený? No, to tady to říká. Tak, to je dobře. Pustíme. Tak, kameraman nám udělá záběr tady na frakční baňku a vidíme, že náš zinek v celku poklidu plave v nekoncentrované chlorovodíkové, protože na pokus jsme museli použít kyselinu jakou? Chlorovodíkovou. Ale? Na 31%. Nikoli. Tam napsáno 31. No, na té flašce ano. Ale zadání bylo koncentrované. To znamená, pokus se nám nezdařil, protože jsme nepoužili koncentrovanou chlorovodíkovou, kterou máme tamhle na tom stole. Jo, ale tam byly dvě. Tím pádem já děkuji Stešně Havlíkové za složení zkoušky laboratorní se známkou 2, protože ze 2 lahví měla 50% vybrala tu horší. Okay. Aby ti nechytli vlastně. Tak já to dělám. Je to tak na 4. To znamená Stešně Havlíkové a její 2 pokusy. Tak je. Připravila jsem si důkaz a přípravu kyslíku. Takže pomůcky je skumavka, držák na skumavku, kahan a špejle. Do skumavky jsem si připravila asi 0,5 cm manganistenu draselného. Dejme tomu. A budu ho zahřívat nad kahanem. Mezitím vyříhám špejly v kánu. Máme tu analýzu.
zlepšení. A teď, když ježává, tak může to sundat. Ještě se ti nerozkládá, to mám nestane. Tak ještě počkám. Mezi tím si žíhej špejli. Tak si budu žíhej špejli. Tak už to můžeš zkusit. A ržavenou špejli dám do skumavky. A vidíme teda co? Vzniká kyslík a měl mít modro-bílý plamen. Už to znovu zahřál. S tím, že tu špěli máš v kůli. Zahřívej ten na nestán a tu špěli dej v tý zkumavce. Jako dolní to zkus. Aniž by se zapařila ruku. Uděláme nějakou spolupráci. Uvidíme, jestli tam nějaký kyslík ještě zbyl. To tady vidíme, kromě toho, že mi to je to blíž, prosím tě ke mně. Tak. Důkaz kyslíku. Číslo 2. Jaký, že je to plamen? Lenko. Jaký plamen? Modrobílý plamen. Tak, pokus číslo 2 mám nějaký? Pokus číslo 2 mám vlastnosti plamene. Tak. To není pokus, ale... Vysvětlení vlastnosti plamene z Kahanu. Takže čekám na prostu profesionální kon. To já bych taky ráda. Takže plamen závisí na... Závisí plamen, no. Závisí na mače. Můžete začít klidně úplně znova. Vlastnosti plamene Kahanu. To bych nesměla být tak nervózní. To nevadí, máme čas. No, tak se to může vypnout třeba na chvíli. Nemusí, tohle to budou záběry, na který budete spomínat. No. Tak já vám pomůžu. Jaký je rozdíl mezi tímto plamenem a tímto plamenem? Takže... tento je žlutý svítivý plamen. Uh-huh. A při zvětšení přívodu kyslíku je nesvítivý plamen. Uh-huh. Takže to znamená, plamen má buď v podstatě bezbarvou nebo tmavě? Tmavě žlutou. Když má dostatek? Kyslíku. Krásné souvislé věty. A pokud toho kyslíku je méně, tak je nesvítivý. Máte pocit, že tohle je nesvítivý plamen? Aha, tak svítivý. Tak a co je, když si to vezmeme z hlediska teploty v plameni, kolik a kde? Takže nejvyšší teplotu má ve své špičce. To je kde, ukažte špejlí, nikoli prsté. Tak on má totiž ten plamen má takzvaný vnitřní a vnější, že? Vnitřní a vnější část. Ukázalo byste to nějak popsat? Ta vnitřní část právě končí, vás to takhle didakticky naučím, tak končí v podstatě tam, kde jste říkal, že je největší teplota a ta vnější část je ten viditelný konec toho plamene. Já vám děkuji za naprosto úžasné popsání vlastností plamene Kahanu a absolvoval jste teda bohužel za dvě, páč jste to nic neřekla. Takže já mám plamenovou zkoušku od dusičnanů, budu používat dusičnan barnatý, dusičnan vápenatý, dusičnan sodný a dusičnan raselný. Takže Lucko, zkus se to pustit. Takže použiju tyčinku s titanovým drátkem. S jakým že drátkem? Platinovým. S platinovým drátkem. Slovo titanový škrtneme potom z rozpisu. Tak do čeho si ho namáčel? Do dusičnanu barnatýho. A teď dám říkat tu. Namáčel. Předtím si ho do... Jo, do střediny kyseliny. Lorovodíkové, že? Tak, popíšeme, co... Takže plamen už... měl takovou zelenou žlutou barvu, spíš zelenou.
Zkusíme to ještě jedno. Nebo to znamená, počkej, ještě jedno a nebo začátku, jo? To znamená. Takže namočník, drátek, dozředěný kyselý chlorovodík, potom do dusičnanu barnalýho a dám do ohně. Tak a tady skutečně vidíme zelený, žlutý plamen, důkaz bária. Dobrý, zkusíme ještě tak další. Znova namočím do kyselý chlorovodíkový, ale zkusíme dusičnan dvakrát. A ten má takovou červenou oranžovou barvu. Krásně oranžovou, oranžovou barvu. Super. Já myslím, že jako důkaz plamenových zkoušek nám to stačí tentokrát. A druhý pokus máme. Musíme to snímat. Sopku z hořčíku. Znamená, máme hořčík a uvidíme, co se stane po zadřátku. No, je blbý. Že mi chvilku to bude trvat. No, hořčík je pravděpodobně vlhký, takže jako proto toto zdrží. A to jedna zase vlhký. Veru? Tak vidíme, že se nám pokus nedaří, co budeme dělat, když no Kuba. To zkusíme. Přesně pro tento případ máme připravený samozřejmě výmluvy a vzduch je vlhký, přístroje jsou zastaralé, pokud se nám nezdaří. Nicméně za to nemůže slyšet Kubátová, ale nekvalitní hořčík. To znamená, dáme jí druhou šanci. Zkus to rozetříková, pokus číslo 2, hořčíková sopka. Lenko, stop, mámo. No, takže je to tak, aby to nedá. Ne, tak úplně pomalu pak, jo. Může být na to připravené. Znamená, že to jde pryč. Teď si pryč tu ruku, ať ti neuhasí. Na ten kahandl pak. Na tu ruku. Ale ta ruku, ať si zkouší, ale ten kahandl. To se dělá mě, ať si nic nesnadí. To se to tak neslyšelo. Dobrý. No, mě to bylo úplně jinak, jestli to chytná. Ještě tady jedna varianta, že možná, že hořčík bude celý zoxidovaný. To bude to úplně jinak, když to proběhne. Už to proběhne. Tak. Dej tam detail na té kameře do toho. Já bych je viděla, jak to půjde. No. Silně exotermická reakce. Teplota až 2000 stupňů. Takže teď ještě takhle na nás. Tady vidíme, že to nebyla chyba slečný Kubátové, protože druhý pokus vyšel naprosto úžasně a vám děkuji za úspěšné splnění laboratorního cvičení. Pro změnu se znamená. Takže můj první pokus je modifikace síry, což znamená změny skupenství krystalické síry. Mými pomůckami jsou šička, skumavka od Nera, držák na skumavku, vana s vodou a samozřejmě krystalická síra. Takže
se uchopíme. Já malinko na tě vyměním tu odměrnou zkumavku, protože nebudeme ničit. Můžeme ničit odměrnou zkumavku, nebo ničit normálně. Takže se ničíme normálně. Uchopíme do držáku. Perfektní. Otevřeme krystalickou síru. Vezmeme lžičku. Jen zlehka. Co mi klepou ruce. Nasypeme. Více se mu klepou ruce, ale to není zážitost jenom jeho. A myslím, že by to stačilo takto. Zapálíme si kahan. Vás můžu poprosit malinko. Zdržíme. Uvidíme, jestli nám bude fungovat. Bude to ještě víc. A maximum. Vidíme, že ne všechno. Funguje tak, jak má. Takže využijeme, vypni prosím tě tento kahán. Využijeme jiný fungující kahán. Zkusíme, jestli to bude tento. Právě natáčíme, jak to vypadá v laboratoři gymnázie Dobříš, jak všechno funguje. No, konečně tak. Jsme našli ten správný kahan. Ne. Začíná. Můžeme začít zahřívat krystalickou síru. Tak, co se bude dít? Začne se nám rychle měnit na kapalinu, ze které unikají plyny, zatím ještě nelze vidět, ale brzo již bude. To znamená, že ta krystalická síra mění na kapalnou. A ty unikající páry, které kondenzují, se jmenují jak? Sírný květ. Sírný květ. Ano, už vidíme, že se pomalu rozpouští. Sírný květ můžeme vidět, jak se usazuje na stěnách té zkumavky. Proč se tam usazuje na těch stěnách vlastně nahoře? Nebo nad tím? Jo. Co tam vlastně je jiný z hlediska toho zahřívání? Je tam vyšší teplota. Je tam nižší teplota, že on tam se kondenzuje. Tak, co provedeme teď? Teď rychle vlejeme do vody a vidíme, jak se nám okamžitě z kapalné síry stala plastická síra. Úžasný, takže tento pokus proběhl na jedničku, budu se těšit na ten druhý. Děkujeme, Pnokán. Děkuji. Takže můj druhý pokus je vlastnosti vody. Budeme nejprve zkoušet, vlastně zde mám připravený ve dvou zkumavkách několik krystalek jodu. Budeme postupně kapat do jedné kyselinu chlorovou. A je kyselinu chlorovou? Trošku jiná se jmenuje. HCl. Chlorovodíková, přesně tak. A do druhé zkumavky kápneme několik kapek benzínu a zjistíme, jaké jsou vlastnosti. Zde jsou připravené hodinové sklíčka, mezi nimi je opět několik krystalek jodů a pokusíme se je zahřát a uvidíme, co se stane. Mm-hmm. Takže vezmeme první zkumavku s jodem. A už si nemusíme dát ani do držáku. Pipetu vezmeme. Tak správně vezmeme pipetu, protože dodržuje bezpečnost práce. Kapneme několik kapek. Tak, můžeme popsat nějaký změny? Bohužel nemůžeme. Nic se nestalo. Můžeme zkusit ještě zahřát nad plamenem. Tak a co se děje teď? Kapalina se vaří, nebo směs se vaří. Už to přesně vaří, aby nám týká. Co, proč unikají ty páry? Co to vlastně, čemu je to důkaz? Důkaz. Hlavní vlastnosti jodu, a ta je? Že při zahřátí sublimuje. Tak co to je ta sublimace? Že spevné látky se mění na plynovou. To znamená, že rychle přechází z pevný na plynovou.
Tak to znamená, tímto pokusem jsme už předešli to, co potom budeme dělat na těch hodinových stříčkách. Pozorujeme, že směs jodu s benzínem získala červenou barvu. To znamená, že ten krystalický jod se v tom benzínu rozpouští. Na co? Na červenou krystalickou. Super. Takže přejdeme k poslední fázi pokusu. A to je teda ještě jednou důkaz sublimace jodu. Než přesublimuje, než jeho z krystalického skupenství přesublimuje. Poté přiložíme na vrchní hodinovém sklíčku. Už můžeš přiložit tyčku hned, aby on rychleji skondenzoval. Máme to chvíli běžet. Výsledkům tohle pokusu se vrátíme za nějaký čas. Takže odkryli jsme horní hodinové víčko, na spodním víčku nezůstalo téměř nic, za to na horním odklopeném víčku se přesublimovaly nádherné téměř do fialové stříbrné zbarvené krystalky jodu. Krásný pokus, že? Ale za to ona nemůže, takže absolvovala laboratorní cvičení. Mám pokus o vlastnostích olova, pomůcky jsou kahán, voda, vana, kousky olova, kovová... Ukážeme na kameru kousky olova. Kovový kelímek a držák. Tak, co budeš teda provádět? Takže budu olovo zahřívat na plamenem, dokud se neroztaví. Tak proč se to olovo roztaví? No. Jenom nad tímhle plamenem, v podstatě to nemusí zahřívat nějak jako moc. Protože má nízkou teplotu tání. Nízkou teplotu tání. To znamená, bude chvíli zahřívat olovo, uvidíme, co se stane po té delší době zahřívání. Závěr pokusu lití olova. Kolegyně Rejmonová nám zkusí ulít nějaký polovený kousek. Ano, takže zkapalněné olovo nalijeme do vany s vodou. Tak, a můžeme popsat, co se stalo? Olovo udělá charakteristický zvuk po styku s vodou a... Proč došlo k tomuhle zvuku? Protože to je exotermická reakce. To za prvý, ale za druhý teda došlo tam k rychlému... Schladnutí. K rychlému chlazení. Tak, popiš nám nějak ten výsledek. Olovo... Tohle. Proč se? Ano, to se nedá popřít. Proč se to olovo rozpadlo na takovýhle malý části v podstatě? Proč se to zahřívalo moc dlouho? No, mělo to poměrně velkou teplotu a při tom rychlém ochlazení molekuly se dostaly do malých kousků. Takže já děkuji za první pokus olovo, budu se těšit na druhý. Tam je pokus z dnešního dne a to je? Vychromová sopka. Vychromová sopka. Studentka Rejmonová
si tady udělal krásný obličejček z Wolframanu. To je tvůj? Její obličej z Wolframanu. A pokusí se nám dokázat, že Wolframan je exotermická. Ano, takže pomůcky, které potřebujeme k této reakci, jsou kahán, dichroman amoní, azbestová síčka a stojan. Takže kahán dáme po azbestovou síčku a počkáme, než začne reakce. Poté kahán ostavíme. Nikdy není přesně jasné, kdy reakce začne, jak dlouho to bude trvat. Takže počkáme. Necháme se překvapit. Samozřejmě se může stát, že na to reakce nejde. Protože, jak říkal jeden nejmenovaný profesor, vzduch je velký, přístroje jsou zastaralé, pokus se nám pravděpodobně nezdaří. Ale ještě vydrž dvě minuty a pustím si vás. Ne, to tam nechci, to tam protože. Tak. Pokus číslo 2. Studentka Raymondová nečte pořádně zadání svých laboratorních prací, protože použila dvojchroman. Jaký? Draselný. A měla si použít? Amoní. Vidíme, že barevně je to podobné, ale uvidíme změnu. Zahřívám. Velké upozornění, že ne každá látka v laboratoři, ač vypadá stejně, reaguje stejně. To na detaily. Chceme silně oddělit svou reakci, tím vnitřovat amoní svůj objem i barvu. Je tam vysoká teplota, srdce. A vidíme, jak se ta sopka krásně opravdu tvoří. Udělá nádherný sopou. A bordel. Slovo bordel v laboratoři samozřejmě nepoužíváme, je to nepořádek. Tak, teď to vem krásně na detail, do toho sopouchu. Tak, tady vidíme skutečně, jak měl vypadat ten pokus s dvojchromanem amoním. Já děkuji studentce Raymondové. Kolegyně Stričková. Souhrnné cvičení laboratorní a pokusy pana Terena. Difúzi látek kapalině a důkaz halogeny. Budeme zkusit mluvit na hlas. Zkusit to umíme. Takže připravili jsme si odměrný válec, naplnili jsme ho vodou, vystříhnuli jsme si filtrační papír, který napadne. Takový malý odpůjčení možná bylo dobrý, bude tam trošku ještě přidat, by byla skutečně polka. Jsme tak dlouho nečekali. Na rozdíl od kolegyně Cihelkové se nám neklepou ruce, což je super. No, to přijde za chvilku, co je vidět. Takže filtrační papír dáme takhle, máte odměrný válec. Takže vidíme, jak pevná látka odděluje v podstatě kapalné prostředí. Dáme se A za chvíli uvidíme, že se obarví celá kapalina do fialova. Tak, uvidíme. Že tady vidíme pokus slečny Stričkové a její difúze manganistanu draselného do kapaliny. Kromě draselní, jodidraselní a to znamená, jedná se o brom, jod a... Brom, jod a... Tak přejeme tam destilovanou vodu. Perfektní herecký výkon, sledujte to. A my máme destilovanou vodu. Destilovanou vodu a se nám uděláme roztoky.
Přesně tak, děláme z toho teda roztoky. Tak, vidíme, že... Co vidíme, když píšeme, je... Že se to rozpouští. Možná jsme si dali hodně toho vzorku, ale... Uvidíme, co se bude dál. Pokračuji. Tak bychom se do těch roztoků měli přilít dosečná příbrnu. Tak. Přilejeme dosečná příbrnu. Tak. Tady vzniká žlutobílá sraženina u profesora Silného. Charakteristická žlutobílá sraženina u... Promenu Draselného. Jory Draselného. Tady je žlutá sraženina. Charakteristická žlutá sraženina. A u chloridu sodného je bílá sraženina. Krásně bílá sraženina. A teďko to nalejme amoniak. Tak, a teďko, co můžeme popsat s jednotlivými změnami. Když jsme nalili amoniak sem, tak nastala nějaká změna? Ne. Nastala? Tady jo. Se to sražení na částečně. Částečně se jako vylepštila. Tak, a u toho chloridu sodného? Sodného. Tak, jaký amoniak jsme používali? 10%. Ve zředěném amoniaku to sražení mi rozpustají. Nejsou. Tak, já musím ocenit herecký výkon kolegyně Strejčkové. Její příprava byla perfektní, sraženiny byly krásné, ale... Zatím teda uvidíme, co se vedí tady v tom pokusu. Vrátíme se sem po skončení reklamního slotu. Tula dokázala teda i druhý pokus úspěšně absolvovat. Žádné velké zábrany nenastaly, takže já vám gratuluji ke složení závěrečné zkoušky. A doufám, že teda se z vás stane v budoucnu. Určitě. Bylo ve dnešním odpoledne. Kolegyně Švagrová a její dva pokusy. Takže já mám sublimaci jodu. Na pokus potřebujeme kahán, stojan, varníkovou, varnou desku. Varná deska nikoli, ale... Destička. Nikoli. Tak, destička nikoli. Je to něco jako na motýle, sítka. No, asbestová sítka. A v tom potřebujeme kladinku, kde máme dole jod, nečištěný. Ano. A pak máme baňku naplněnou studenou vodou. Perfektně. Takže zapálím. Asista pomůže? Možná. Musíme rychleji zapálit, než tady jako... Tak popisujeme, o co se snažíme. Tak, teď by nám měl začít jod sublimovat. Vidíme, že teda se tam něco začíná. Vidíme, že nic nevidíme. Budeme si věřit. Máme zamlženo. A jod pomaličku začíná z krystalické formy přecházet na plynou. Což je hlavní vlastnost a jmenuje se? Sublimace. Tak, proč tam máme ze zhora tu baňku s tou vodou? Protože pak se na ní budou zase srážet ty páry a budou se tam vytvářet znova čistý krystalky. Budou přecházet rovnou teda na? Na pevný skupinství. Na pevný skupinství. A to, tento proces se jmenuje? Desublimace. Desublimace. Necháme tento pokus chvilku pracovat. Tak tady vidíme výsledek prvního pokusu, popisy. Takže síra, teda, no, jod nám nesublimoval na baňce se studenou vodou a vytvořil kristalky.
čistýho jodu. Tak, vidíme krásný krystalky čistýho jodu. To je, a to bude? To bude skupenský. Tak, můžeme. Takže začneme, máme držák na skumavku, do skumavce máme tak 2 cm síry a začneme ji vyžíhat na plamene. Tak. To znamená, máme tam sír v jaké podobě? Teďka je tam síra kapalná. Krystalická síra přechází na... kapalnou a za chvíli nám začne dělat i plynní skupenství a měla by se srážet takhle na stěnách. Že vidíme, a přesně tak, tady vidíme teda, že se nám i to plynné skupenství sráží na stěná skumavky v podobě sirného květu. Tak můžete. Tak a teď ji vylejeme do studené vody. Trošku se nám povedla. Proč se nedařilo vylejt jí všechno? Protože nebyla jsi ještě úplně dostatečně. Nikoli, nebyla jste dostatečně rychlá. No tak jo. Nicméně můžeme teda vylovit alespoň slabý důkaz, takzvané. Ještě. Jakže se jmenuje to třetí skupenství té síry? Když půjdete k jednomu chirurgovi na takzvanou. Tak, plastická síra. Teď se vrátíme na výsledek prvního pokusu. Tak já začně děkuji. Absolvovala laboratorní cvičení se známkou 1 a co je hlavní, neublížila se. Co je dnešní hodné, kolega Týr a jeho pokusy. Máme tady vlastnosti cukru, naftalenu a sůl. Máme tady kádinku s vodou, s benzínem a s kumavkou. Nejprve do kádinky s vodou nasypeme NaCl, kuchyňskou sůl, a uvidíme, co se stane. Nasypu tam to taky. Vidíme, že se rozpouští. No, kuchyňská sůl se ve vodě rozpouští. Teď do vody nasypeme cukr. Nový vzorek, cukr. A vidíme, že se také rozpouští ve vodě. Cukr, stejná, v podstatě na pohled bílá krystalická látka. Také se rozpouští. A do třetice použijeme naftalen. Naftalen také bílá krystalická látka. A vidíme, že se nerozpouští. Naftalen není rozpustný ve vodě. Musíme organické rozpouštění. Nejprve a vidíme, že se nerozpouští. Sůl není rozpustná benzín. Teď nalijeme cukr. Cukr a benzín. A vidíme, že se někdo spouští. Někdo? Teď do benzínu nasypeme naftalen. A vidíme, že se začíná rozpouštět.
Samozřejmě by to chvíli trvalo, ale... No, zkusu rozpustit pořádně s tím. Normálně si tohle jako udělej. Jo, a ty jsi měla jako důkaz, ty to pak ukážeš na začátku a pak na konci. Já spouští se. Tak, já to byl druhý důkazový stupeň, rozpustnost organicky po spouštědle. Teď zavřívat. Budeme zavřívat středeckou matce. Prvé spolu. Pozorujeme změny. Vidíme, že se nic neděje. To znamená, při zavřívání chloridu sodného nedochází k žádným viditelným změnám. Tak ruce si nám také trošku klepou, ale to samozřejmě není nervozitou, že? Kolej to. Zvíváme cukr. Kýka se zahřívá. Vidíme, že co se děje. Vidíme změnu na karamelovitou látku. Takže cukr zahřívání takzvaně karamelizuje. Dobrý. Tak když tak teď použijeme. Kamera mám dokumentuje samozřejmě i diváky. A vidíme, že já v tom cukrinu. To znamená, když ukážeme, částečně sublimoval. Částečně skapalnil. Tak to byl první pokus. A můžeme ho nějak shrnout, všechny tři ty důkazy? Tak vidíme, že ve vodě se suky zesoují rozpouští a naftalen ne. V organickém rozpouštědle se rozpouští naftalen. A při hoření se mění cukr. Nikoli při hoření, ale při? Při zahřívání se mění naftalen s cukrem a sůl zůstává stejná. Tak, druhý váš pokus je? Dvojchromanová sopka. Ten benzín, kde jsem to trošku dál. Máme tady připravenou dvojchromanovou sopku a kahál. A budeme pomalu zavřívat. Tímto kahanem to bude asi dlouho. Zkusíme to přendat na ten vedlejší. Jo, na tento sopku. Vidíme, bude dvojchromanovou sopku a kahán a sopku bude pomalu zavřívat. Můžeš nám zatím ten Wolfram popsat z hlediska vnějších vlastností. Je to teda jaká látka než? Pevná. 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 Jakou má barvu? Oranžový. Je velice zářivý. A už vidíme, co se děje. Vidíme velmi efektivní cirkon. Můžeš popsat, co se tam děje za změny? Z pevné krystalické látky
oranžové se mění na černou. Je to úplně černá, když se to děláme do detailu. To je šedočerná. Zelená. Šedočerná. Tak. A co ještě je poměrně znatelný, kromě toho efektního soptění, hlediska objemu té látky? Objem se větší. Velmi znatelně se zvyšuje objem. Krásně efektní sopka, musím kolegu Týra pochválit za úžasný výkon. Takže mu také děkuji za úspěšné splnění laboratorních cvičení se známkou 1. Poslední záběr na sopku vyhaslou. Takže můj pokus je takový, jeho změní je zjistit pH neznámých rozsoků. Třech rovných neznámých rozsoků. V pokusu potřebujeme tři zkumavky prázdné, indikační papírky, lakmusové jsem taky říkal, ty tři rozsoky a to je všechno. Takže tady už mám připravený tři rozsoky. Můžeme je vydat a dát to tady sem, aby ano, to bylo připravené. Aby to bylo přehledané. Takže vezmeme si lakmusový papírek a opatrně množíme jednou stranu do zkumavky. Tak, co můžeme usoudit z té barvy toho lakmusového papírku? Můžeme usoudit, že ukážem to na kameru. Barva, nejdříve porovnáme se srovnávací stupnici a vidíme, že tento roztok má pH asi tak 1. To znamená, že je to kyselina nebo zásada? Je to kyselý roztok. Dokázal bys odhadnout, jaká kyselina to bude takhle silná? Poměrně pro nás nejsnadněji dostupná tady v té laboratoři. Chlorovodíková. Ano, kyselina chlorovodíková. Tak, zkusíme další. Takže vezmeme si další papírek. A opět množíme do dalšího roztoku. Vidíme, jak nádherně se nám to zbarví do modra. Opět přiložíme k srovnávací stupnici a vidíme, že pH je 12, což znamená, že tento roztok byl zásaditý. Dokázal by se odhadnout, zkusit tipnout, co to bude za zásadu? Taky velmi snadno dostupná. Hydroxid. Zkusíme třetí rostok, opět množíme. A vidíme, že barevná změna není nějak viditelná. Přiložíme k srovnávací stupnici a vidíme, že je to asi tak pH 6, což je to neutrální roztok, asi voda nejspíš. Přesně tak, je to voda, kterou můžeme i tady používat v naší laboratoři. Já děkuji za předený pokus a je druhý pokus. Takže můj druhý pokus je hořený cukru samotného i za použití cigaretového popele, který funguje jako katalyzátor, o to se přesvědčíme. Další fáze pokusu. Dříve zapálíme kahán. A přiložíme k plamení nejdříve samotnou kostku cukru. Je to ze strany. Pozorujeme tání cukru, ale nikoli hoření. Tak myslím, že tání cukru máme ukázaný. Takže vidíme, že teda cukr po zahřátí v plameni nehoří, ale pouze taje. Pouze taje, aha. Teď přiložíme k plameni cukr posypaným popelem. Tak to můžeš ukázat, co znáš.
Vidíme, že po výjimutí z plamene cukr stále hoří. A je to způsobeno právě tím popelem, který funguje jako katalyzátor. Je krásně vidět, že ten cukr opravdu hoří jasným plamenem, nikoli tady na karamel. Takže tady vidíme, že v podstatě zdánlivá, bezvýznamná změna na struktuře té látky způsobí změnu vlastností. Takže já teď děkuji Ivanovi za jeho dva pokusy, které oba teda vyšly k mojí i k jeho spokojenosti. Takže mu taky děkuji za úspěšné složení zkoušky z laboratorního cvičení.